InSportline Incondi R600i je skvěle vybavený a stabilní recumbent, který jde s dobou. Díky technologii Incondi ho totiž můžeš připojit k aplikaci na mobilním telefonu či tabletu a zpestřit si tak trénink virtuálními projížďkami po celém světě. Zároveň stroj nabízí široké možnosti nastavení té ideální polohy pro každého uživatele bez ohledu na jeho tělesné možnosti. Další předností tohoto modelu je robustní rám s dostatkem místa pro jednoduché nastupování, který bez problému unese až 200 kg a bude vyhovovat prakticky všem výškovým kategoriím. Magnetický brzdný systém pak zajišťuje bezproblémovou a plynulou regulaci zátěže, a to v rozsahu 32 úrovní. Všechny naměřené hodnoty a informace o tréninku najdeš na přehledném displeji. Můžeš si zde také nastavit vlastní profilový program nebo po tréninku změřit svou míru zotavení pomocí funkce Recovery. Recumbent nabízí řadu programů s různými režimy obtížnosti. Zároveň je doplněn o speciální programy, jako je HRC program, který přizpůsobuje zátěž optimální tepové frekvenci. Nechybí ani profilové programy, které šetří čas při nastavování jednotlivých údajů uživatele.